Zelený tým, přesun severozápad. Vidím směrem. Dostal jsem ho. Oh. Got her. Found the minder. Got even more enemy infantry inbound. Oh boy. A huge force at the rear. Sever. Červený tým. 4, připraven. 9, připraven. 10, připraven. 5, připraven. 6, připraven. Pět, devět. Provedu. 9, připraven. 5, připraven. Připraven.
jihozápad, 100 metrů. 5, připraven. 6, we're going to do another mission Sunday in North Siberia. Definitely don't want to miss that one. Připraven.